Jako můj předchozí život byl úplně odlišný, jo. Energie kolem mě proudila, ale já ji nedokázal vnímat. Žil jsem v konstantní stimulaci. Dopaminové smyčky a povrchové konverzace. Byl jsem úplně mimo svůj spirituální alignment. Úplně si vzpomínám na tu poslední akci před odjezdem. Crazy right now, your love's got me looking so crazy right now, so crazy. No, to mám z toho, jak v sobě otevírám tyhle staré věci. Tak jsem si prostě řekl, že musím zmizet. Pryč z toho Matrixu. Andamanské moře je považováno za energetické moře našeho těla. Podívejte se na indiánský kmeny, který vidějí energie a putování energií. Oni to vidí a upozorňují nás na to, že jsme nešikovní jako civilizace a že děláme velký přešlapy. No a potom to vidíte taky. Já věřím v to, že když nejste s přírodou v symbioze, tak ona vám to nějakým magickým způsobem dá najevo. Všechno na tomhletom 3D fyzickém světě je vědomí. Lev se sám sebe neptá a nepřemýšlí, jestli chce zabít zebru. Prostě ji zabije kvůli tomu, že má hlad. A to je fundamentální rozdíl mezi náma a zvířetem. My máme na výběr, jestli se rozhodneme správně. Jestli přijmeme výzvu. Proud mě může kdykoliv stáhnout. A já jsem se rozhodl, že pokračuju na ostrov. To osvícení se projevovalo mnoha způsobama. Zkrátka a jednoduše jsem začal dělat věci, které jsem odkládal nebo kterých jsem se nějakým způsobem bál. Začal jsem je postupně integrovat. Skrze akci a skrze projev.
Moje srdce křičí, být bez tebe mě ničí. Já jsem v píči a příčí se mi svět, ve kterém lidstvo je příčinou konce. Zdrojem veškeré energie je slunce. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, I say it's alright. Cesta zpátky byla samozřejmě těžká. Bál jsem se, že s návratem spadnu do starých smyček, který mě drželi v nekonečný smyčce. This is my beginning, oh, call me home. I wanna be your own. I'm running desperately into your arms where I belong. I'm in love, and I know that love can turn this heart. Jak být svobodný v téhle zvláštní počítačové hře, kterou jsme si vytvořili? Natolik jsme uvěřili v reálnost nesvobodného světa, že jsme zapomněli na to, že je virtuální. Jedna z těch cest je občas být sám. Být sám a odnaučovat se všechno. Odnaučovat se myslet. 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 Všechno na tomhletom světě jsou frekvence. Jedna studie z roku 1962 říká, že můžeme vidět až 20% nárůst a 75% zvýšení hustoty u rostlin, kterým říkáme, že je milujeme. Možná to není jenom o rostlinách. Možná je to o nás a jak bychom měli mluvit sami se sebou. Možná, abychom mohli růst, tak musíme milovat svoje vnitřní já. A musíme mu to říkat nahlas. Miluju se. Miluju se. Call me